Příjemné dopoledne, dámy a pánové, vám tady v Radio Café. Příjemné dopoledne taky přejeme našim milým posluchačům Dvojky. Navzdory tomu, že žáci jdou do školy až vlastně v pondělí, tak kalendářní prázdniny definitivně skončily a definitivně také skončilo jedno nádherné, téměř nekončící období, a totiž období letního vysílání Blízkých setkání, které jsme měli na starosti já, Vasil Fridrich, Tereza Bebarová a Martin Hrdinka. A my tady předáváme tu štafetu dámám, které se budou o toto vysílání starat přes rok, aby nám ho zase rádi a s úlevou na léto předali. My se dnes tady setkáváme úplně všichni, takže jsme v sestavě Tereza Bebarová. Dobré dopoledne, krásný den všem, kteří jsou dnes s námi v Radio Café i těm, kteří nás poslouchají. Předpokládám, že dobrý večer řekne Adela Gondíková. Ne, to jsem řekla loni a naštěstí, protože přede mnou Tereska řekla už dobré dopoledne, tak již vím, že je dopoledne, takže já vám přeji krásný den a příjemné dopoledne. Zcela zorientovaný nepochybně je Martin Hrdinka. Dobrý den, zdravím všechny. Jsem naprosto zorientován. Ano. Krátké, zřejmé, i když drobátko obecné s tím dobrým dnem, to se dá vyhnout i dopoledne, i večeru, a v neposlední řadě také Tereza Kostková. Ano, jsem v neposlední řadě, přeju hezké dopoledne. Můžu říct takovou příhodu? Jsem s ní, Martin, ten úvod večer, má být velmi krátký, takže už teďka přetékáme, pojďme do toho. My jako discjokejové jsme museli mít takzvané přehrávky, to znamená, že jsme se museli jednou za rok předvést komisi, která byla složena z různých lidí podivných. A teď si představte, že začínalo to dopoledne většinou v 9 hodin, tady v klubu Dvojka, tady na Vinohradské třídě, na tom rohu, tadyhle kousek nad rádiem. A teď si představte discjokej, který je zvyklý, že večer přijít v 10 hodin někam do podniku, najednou v 10 ráno má přehrávku. Bylo to strašně zvláštní, protože prázdný sál, na konci ta komise, abyste říkali třeba a tančíme všichni tady na tanečním parketu. A oni měli scénář a ten kontrolovali, že jo, my jsme to museli dělat přesně. No a samozřejmě bylo to dopoledne a my jsme v životě dopoledne neřekli, že dobrý den, dobré dopoledne. A takže ve chvíli, kdy jsem řekl, já jsem naštěstí, mně se to nestalo, ale ve chvíli ten dotyčný, když řekl dobrý večer, tak ho vyhodili a rok čekal na tu zkoušku. Ne. No. Mohl se odvolat, takhle se to má s tím pozdravem. Dámy a pánové, myslím, že je více než zjevné, že uřídit tento bleší cirkus bude nadlidský úkol, ale my se o to pokusíme s Terezou Bebarovou. Pokusíme se o to a mě by ještě zajímalo, já jsem se tady dozvěděla takový terminus technicus, stopážová ukázněnost. Jo? A my jsme právě dokázali, že jsme stopážově neukáznění dneska a mě by zajímalo, dámy, protože vy jste zkušenější, co jako se děje, když je člověk stopážově neukázněný, jaký trest za to je. A to si řekneme až po písničce, ale radši. Jste s námi na Dvojce, jste s námi také tady v Radio Café, posloucháte velmi speciální vydání Blízkých setkání a neb bleší cirkus na cestách. My se ho pokusíme dneska s Terezou Bebarovou uřídit, ale ještě než dám Terce slovo, ona byla tím, kdo měl letos vlastně premiérovou sezonu v rozhlase, předpokládám. Jaké to bylo, Terko? Prosím vás, já když jsem dostala nabídku od šéfredaktorky Lenky Mahdolové v zimě, tak já jsem to v nějakém poblouznění vzala, jo, a říkala jsem si, to bude krásný. A čím více ten termín blížil, tak já jsem se v noci zborcená potom budila a říkala jsem si, proboha, co jsem to udělala. Přece jenom nemám jako moderátor v rozhlase vůbec, nebo neměla jsem vůbec žádné zkušenosti, takže tréma byla veliká. A potom vlastně Tereska na konci června nám to tady s Martinem předávala, to žezlo, a já jsem s takým tím rozechvěním jsem teda jako si říkala, co se bude dít, děj se bůle boží, a ta nervozita jako byla ta zodpovědnost přece jenom, jako je to krásný projekt, zajetej, vy jste všichni profíci, ty, Vasile, už taky jako vlastně tady děláš Mikroforum, děláš vlastně loňskou sezonu, letní si dělal. Takže taky jako vlastně jsem měla pocit, že to je totální kandrdas. Normálně to proběhlo a já jsem se na tenhle ten moment strašně těšila. Protože jsem věděla, že teď jako už to budu mít všechno za sebou. Jo? Takže proběhli hosti, proběhly přípravy i různé nervy. Musím poděkovat tady veřejně Aleši Cibulkovi, který při mém prvním živém vysílání byl před studiem a řekl mi pár důležitých rad do života. Třeba o té ukázněnosti či neukázněnosti stopážové. Takhle, ale víš, že Aleš Cibulka je velice zlomyslný člověk a možná ti mohl dát rady, které ti nepoznahou. Vás ne, ale o Alešovi jenom dobře, protože jako Alešovi jsem za to poradila velmi dobrou vychytávku. Aleš je teď na kšandě. prosím vás. Protože Aleš u mě viděl, já mám doma takový bazén kulatý, 5 metrů a jsem si říkala, jako protiproud kupovat, prostě nesmysl, že jo, takže jsem si koupila kšandu, takovou gumu, na kterou jsem se zavěsila a plavu na místě, protože prostě jsem zapálená plavkyně a on to u mě viděl, takže jsem poradila, kde koupit kšandu, takže zdravíme Aleše, který je momentálně na kšandě. Objevil se na kšandě, jo, Aleš, objevil se na kšandě. Akorát já jsem tohle léto na kšandě moc nebyla, protože jsem dělala ty blízké setkání a trávila jsem strašně moc času čtením rešerší, asi 80 stránkových rešerší na každého hosta. To je málo. Machři, kteří mají 180, třeba Ondra Sokol, kterého jsem tím proklínal. To jsem neměla, to jsem neměla. Takže jako já děkuju, že jsem to teda zvládla, děkuju sama sobě, rodině bych chtěla poděkovat, že to vydrželi. Vedle toho jsem dělala tu maminku ještě, aby děti chtěli nějaký léto, jo, tak ho nepochopíte. Takže jsem musela dělat, takže já jsem na brouzdališti ve Veselí nad Moravou jsem prostě chodila, dělala jsem ňa se Sofinkou a do toho jsem přemýšlela, že budu mít druhý den. A přenášelo se ti to, že jsi v rádiu třeba dělala na hosty některé ňaňaňa? Tam jsem to musela samozřejmě cenzurovat, jsem dělala ňaňaňa. A pak jsem se těšila teda sem do kavárny, protože tady samozřejmě to má úplně úžasnou atmosféru a založila jsem děvčata takovou tradici, že jsem si říkala, že vždycky upeču. Takže já jsem upekla i dneska. Tak si to klidně... A kde to máme? Klidně si to jako přeberte. Můžete, jenom stačí stát ve čtvrtek vždycky o 3 hodinky dřív a máte to. Takže já jsem dneska jako vzpomínku na léto udělala portokalopita. Což znamená? Což znamená řecky... Ano, jelo to autem, prosím vás, jelo to autem, takže chce to lehký facelift. Takže se to nakrájelo po cestě. Ono už to nakrájené je, ale je to, prosím vás, řecký dezert. Portokalo znamená pomeranč a pita je pečivo. Ano. A je to prosím vás, z Peloponésu dovezené týden staré, utržené pomeranče. Já myslím, ten koláč je týden starý, dovezený. A utržený. To roste na koláčovníku nějaký. Se vlastně uvaří se sirup a zalije se ten koláč těmi pomeranči a jsou opravdu z Peloponésu kamarád mi je přivezl, takže si nabídněte. Krásný, je tam prosím vás i párátko, kdyby to na vás bylo lepkavé, protože je to takové nacucané. Takže já samozřejmě nabídnu i vám, přátelé, já to tady mám vždycky. To z toho tolik není. My vám popíšeme, jaké to je. No, milí přátelé, zase, že do 12 hodin už uslyšíte jenom mlaskání. Já dneska slavím, že to mám. A samozřejmě by mě, Vasile, taky zajímalo, jaké to bylo vlastně druhé léto. Tak jak to po druhé bývá, no. Není to jako poprvé, ale člověk už má nějaké zkušenosti. No právě, jestli jsi to už užil, víš, jestli jsi to užil jinak. Krásně jsem si to užil, ale já jsem spíš se chtěl zeptat Martina, který vlastně na rozdíl od nás všech jako je velký mazák a v rozhlase pracuješ letoucí, moderuje opravdu taky, řekněme, desetiletí navzdory jeho evidentnímu mládí. Je pořád blízká setkání něčím specifický, že tě třeba překvapil nebo zaskočil nebo potěšil něčím, co je tam jiného než ve formátech, které běžně děláš? Ale jo, líbilo se mi to moc. Já se přiznám, že jsem se jako po letech vlastně vrátil k takovéhle talk show. Mě to už přestalo kdysi bavit. Prostě už jsem se všema mluvil a prostě už jsem neměl jako vlastně ten sen znovu si jako zasednout takhle s někým kousek od sebe, že jo, k mikrofonu. To je asi na tom to nejhezčí, že skutečně blízká setkání, že někdo teda půl metru před tebou sedí a koukáš mu do očí a může se s ním bavit, o čem chceš. Vlastně v podstatě vadí mi ta ukázněnost právě, že se musí teda dodržovat ten čas vždycky, protože člověk by ještě řekl něco a už to nejde a pak na to zapomene samozřejmě, že jo. Takže já jsem rád, že jsem se k tomu takhle mohl vrátit, aspoň na to léto. I když jsem nechtěl původně, tak jsem překvapený z toho, jak mi to bavilo a jak prostě jsem si s těma lidma vlastně po letech popovídal, protože já jsem s některýma třeba mluvil po 25 letech jako v rádiu, protože já jsem odmítal úplně všechno, vlastně, co mělo delší časový rozměr než 3 minuty, 4 minuty. Takže já jsem vlastně strašně rád, že jsem to přijal a vrátil jsem se takhle do toho, protože člověk nemá říkat nikdy, prostě nikdy neříkej nikdy, že jo, takže já jsem si říkal, že už nikdy a ono to vlastně dopadlo úplně jinak. Takže jsem vlastně šťastný, no. A jsem rád, že jste mi půjčili mikrofon, teda já bych řekl asi 10 reakcí tady na všechno, i na to, co je upečeno. To se mi líbí, že ty děláš všechno jednou rukou, to se mi líbí, jakože víš, jednou rukou vyndáváš, jednou rukou párátka, jo, protože máš mikrofon, já to chápu, jo, ale umíš to pěkně. Mám ten tik, už rozhlasový, že musím v jiné ruce držet mikrofon, ale mě by zajímalo, Martine, jestli ti hosti, protože já jsem měla pocit, že to byli všechno kamarádi. Co jsem tak slyšela, ty rozhovory, jestli tě ještě vlastně dokážou něčím překvapit ti lidi. No to přeci, proto jsem to nechtěl dělat, protože jsem si myslel, že mi nedokážou ničím překvapit, ale nakonec to dopadlo úplně obráceně, že jsme se překvapovali navzájem, protože o sobě víme věci, které třeba nikdo neví. Někdy mi bylo jako vlastně trapně položit tu otázku, kterou jsem pokládal před 20 lety, jo, a člověk to má v hlavě. Jediný, co je skutečně, ano, všema jsem se znal, všichni jsme kamarádi v podstatě a jediný, co je, že s paní Rotrovou se jenom znám léta, ale žádní kamarádi nejsme, vlastně vykáme si. Bylo to pro mě hezký, zase, že jsem seděl takhle vlastně s ní a přál bych všem, aby slyšeli to, co jsme si povídali mimo ten rozhovor prostě. No, jako to tak bývá, že jo, no. Jak to tak bývá, protože jsme se bavili samozřejmě o věcech, který se do rádia nemůžou dostat, no, ale je to tak už to je prostě. Ne, nejde to. Je to mnohdy tak, že ty části rozhovoru, které nejsou vysílány, bývají velice zajímavé, ale my se macešsky chováme k dámám, jejich pořad to vlastně je. K Tereze Kostkové a Adele Gondíkové. Bylo vám smutno po BSkách? A to pořád je ještě teďkon ten vstup? Neměl bychom se na další? Ještě pořád máme čas na tenhle vstup? My máme čas. Do kolika? Honza Kovařík se smířil s tím, že nebude stopáž, rok, takže v pohodě. No, mám jako pocitově, mám pocit, že už to kolem 5 minut bude ten druhý vstup. Ne, máme to delší, máme méně písniček. Jsme v mikrofonu. Můžeme se rozprostovlasatit, Teresko, to nevíme. Protože tím se dostáváme k tomu, že já mám totiž opravdu vnitřní stopáž na 5 minut. Já to začnu cítit, že se blíží 5 minut. Takže proto děkuju, že máme další plnokrevnice. Já už vidím, jak si v tom boxu startovat. Připravená na tu novou sezonu. Cítím. Tak jakože cítíš už těch 5 minut, jo? No právě začala jsem cítit 5 minut, že to musí být, ale... co se děje? To mi jenom řeknete. Co se děje, když teda přetáhnete? Protože jedna z těch rad Aleše Cibulky, já doufám, že se na mě nebude zlobit, že to prásklo. On říká, hlavní je host, Teresko. Hlavní je host a je úplně jedno prostě, že přetáhneš, jo, nech ho mluvit, protože to prostě on musí doříct, jo? No. Takže když tak se prostě škrtne písnička, jo? Jo, škrtne se písnička, jo? Takže jenom co hrozí, prosím vás, za tu stopážovou neukázatelnost. Tady jsem ráda, že dopovídáváš, co všecko ti řekl Aleš. Já jsem se bála, že řekl jenom za A, že řekl jenom ty povinnosti stopážové a že neřekl za B, totiž to, že pravidla jsou od toho, aby se porušovala, jestliže jsou ve prospěch obsahu. To je tedy to můj názor celoživotní. Já mám obsah rozhodně nadřazený nad formou, jakkoliv mám formu ráda, tak bez obsahu mi přijde opravdu mrtvá a na to je v životě čas. Takže já rozhodně, a říkám to klidně veřejně v rozhlase, opravdu klidně škrtnu písničku. Kolikrát si už škrtla? Za to se radši ani nestej. Ne, máli to obsah, tak si myslím, že to je vždycky nadřazeno. A rozhodně tu i jisté slušné vychování a hosté jako třeba Maruška Rotrová a tisíce dalších, a není to jen věc věková, mladých bytostí, prostě by měli doříct si svou myšlenku. Takže to je nadřazeno. Je to pravda. Ne, je to pravda. Jsi stopážově ukázněná, Adela? Já jsem strašně ukázněná, se bojím všech, takže ne, ale to má Tereska, v tomhle má samozřejmě pravdu. Jediný, co se asi musí opravdu dodržet, je ta 12. hodina, kdy musíme skončit, ale mnohdy i ten poslední vstup je pro mě největší stres, to nevím teda, jak máte vy všichni, Teresko, nevím, jak jsi se s tím vypořádala. Jo. Pro mě je poslední vstup dodnes hrozný stres. K tomu to jenom do toho malou vstupku, samozřejmě tam se to opravdu dodržet musí, je to zase pozor, respekt ke kolegům dalšího pořadu, ano. Respekt, že zprávy a tak dále. A zvukař, pardon, ti řekne, ano. Máte skončit 55:20. Tak. No. Ti řekne. 23 sekundy ještě. Ano. A tak jednak tam dojde k nějakému tomu citu na ten čas, ale jinak tam já vždycky tomu hostovi, taky ať je jakkoliv starý, tak mu řeknu, prosím vás, tady na tom vstupu záleží, teď už ta benevolence teda pro váš jako obsah teda trochu končí a já vám když tak takhle ukážu, teď pro posluchače ukazuju rukou něco jako Helena Růžičková, pane, vy jste vdova. Budeš o hlavu kratší. Ukončuju tě. Ano, ukončuju, jako řežu. Takže ano, jistě, takže i největší neurologové a všichni, ano, udělejte to, paní Kostková. Takže pak se možná na tom videu může být vidět, jak se takhle jako hýbe ta moje ruka pod jejich krkem. Já měla taky to gestičko domluvený, takže tohle to... je to vždycky trošku hloupé, samozřejmě těm osobnostem. Já zase dělám takhle. Jo, to je možná... Já teda trošku nevím, o čem mluvíte, protože já jsem si nikdy nevšiml, že bude konec, takže... To oni tě, Martine, asi vyplivíš, to nevadí. Ne, tak koukali, mávali, něco tam psali, jako ještě 16 vteřin a písnička už nebyla, to se taky stalo. No. Ale prostě Adelko, jsem tě nepřerušila, jestli ty jsi nechtěla předtím jenom něco říct. Ne, jenom jsem chtěla vědět, jestli jsem já jediná divná, nebo jestli ten stres posledního vstupu máte jako taky, protože ty vteřiny, protože člověku už jde v hlavě hrozně věcí. Když toho hosta moc upozorním na to, aby moc nemluvil, tak on mi pak odpovídá jedno slovo. Ano, nechci mluvit, vlastně ten vstup není platný pak. Ano, já vím, že mám třeba před sebou minutu a do toho vím, že mám ještě jednu super otázku, kterou jsem si opravdu, na která je hrozná škoda, kterou bych nepoložila, ale co když on se mi rozmluví, tak to je pak blbý ho utnout. Tak to se radši už nezeptám, ale já to zas neumluvím, zas tak šikovná nejsem. No do prčic, co teď budu jako dělat. A tohle se mi motá během toho, co on mluví a já na něj koukám a vlastně ho furt ještě poslouchám, takže pro mě to je úplně šílená schizofrenie. Ano, já jsem se taky naučila ten multitasking, to pro mě bylo ze začátku hrozně těžký, že tam no takový ty jako víc činností, že zvládáš, jo. A to právě ono, že tam lítají ty písničky, ty číslíčka, no to do začátku byl strašný stres a právě ten poslední výstup a pak jsem se naučila říct tomu hostovi, máme poslední minutku. Jo. Víš, že on ví, že už máme poslední minutku ale to a to už se nerozkecá. Když teda máme ještě chvilku času, tak bych chtěl říct, že mně se to stalo s Danem Bártou, když jsem přesně říkal, tak poslední otázka, zbývá ta poslední minuta a zeptal jsem se, to je co, právě... Nebo jako, co chystá a už to jelo, jo? 6dílný seriál a já jsem se zeptal, no a o čem bude? A jelo to, jo? Takže první díl bude a teďka a druhý díl bude a každý díl trval v tu chvíli 30 vteřin, jo? Budeme dělat mokřady a tamhle to a já jsem byl úplně vyřízený, že prostě to nikdy neskončí, jako jo. To je přesně přece ho nepředuším při třetím dílu, tak jo, tak ještě potom budou tři, to už je. Pan zvukař vás jenom stáhl v podstatě, nebo jak to dopadlo? Ne, prostě pak byl konec, no to je jedno, už nebylo nic. Já tedy z konci vstupu nemám nikdy žádný problém vůbec, až na výjimky, kdy se netrefím úplně. Ale vlastně to cílím velice přesně a kdo si myslím, že naprostý mistr v ukončování vstupu je bratr Adely Gondíkové, ano, Dalibor, který dělá ranní dvojku. No. A ten je schopen to opravdu dotáhnout na vteřinu a právě tím, že vytváří nějakou svou vlastní vatu, dopovídá to a na vteřinu přesně skončí. Já jsem myslel, že skončíme přesně v 25. Já žádnou vatu už nemám, ale možná se ještě nějakou vatu dozvíte v příštím vstupu dnešních speciálních blízkých setkání. V tento okamžik se vrátila Tereza Bebarová z takové obchůzky po Radio Café, kde nasytila většinu přítomných dam a pánů. Na nás tam ještě něco málo zbylo. Jak se ten koláč jmenuje, prosím? Portokalopita, prosím vás. Já jsem začala tu tradici portokalopita. Když jsem měla jako hosta Kláru Isovou a upekla jsem jí kantučiny, což jsou takové italské sušenky tvrdé a asi jsem nestihla během toho vysílání říct, jak se konzumují. Se musí namočit do kávy nebo do červeného vína. No a samozřejmě se stalo takové fopá, že paní Švestková, která je tady v první řadě, si potom po vysílání stěžovala, že teda má zubní náhradu a že to pro ní úplně není. Takže od té doby peču jenom měkké dezerty. A nebo namáčíme. Ale paní Švestková, omlouvám se, já samozřejmě, jak vidíte, již jenom měkké. Ale to je normálně, to je do detektivky tohleto. Podívejte se, kolik by se dalo otrávit lidí najednou. To je pravda, prostě no, tak takhle, zatím jsme už říkali, ještě nevíme, jestli to není jedovaté. Martine, vůbec by se na to nepřišlo takhle, Péteru. Já totiž si nejsem jistý, jestli Tereza Bebarová... Vzhledem k tomu, že tady ležela ta krabice, tak by se to dalo celou dobu, co jsme tady nebyli, byli venku otrávit, bacha. To je zápletka, je dobrá. No takhle bys geniálně zničila konkurenci a musela bys to dělat celý rok, to je pravda, ale no. Proto jsem se to ani nedotkl, pro jistotu. Já jsem říkal, že slavím, že končím dneska, to nemá logiku, prosím vás. No ještě jsme se teda nedostali k těm prázdninám, protože zatímco my jsme tady četli 180-stránkové rešerše a připravovali jsme se na své kolegy a zajímavé hosty, vy jste tedy, jako já mám sociální sítě, takže já vím, že jsi byla v Americe, Adélko, že jsi dělala, Teresko, marmelády a byla jsi ve Francii a že jsi měla premiéru filmu, tak povídejte, přeháníte, jaké to bylo. Takže to víme a dál. No ne, jaké to tam bylo, co, jako jste si třeba vzpomněli na nás někdy, nebo jste si to pustili, nebo naopak vůbec ne? Já se přiznám, že vůbec. Já jsem, na vás jsem myslela samozřejmě, na vás všechny, jo. Ukazuje Adela na posluchače, ano, na návštěvníky, ale neukazuje na nás. Ne, já se přiznám, že nějak ne, protože nějak ten životní rytmus byl úplně jiný, že já jsem to jako vlastně úplně vytěsnila, ale díky Instagramu jsem samozřejmě věděla, že všechno jako je v pořádku, že všechno tady jde, takže se nemusím bát. Jo, takže jsem se nebála, dobrý. Ale Amerika byla dobrá, prázdniny byly dobrý, jenom jsme se trošku vlastně nevyspali, protože člověk má jako časový posun tam, že jo, klasický. Pak když se vrátíte, tak taky, takže měsíc a půl byl pryč, no a teď už jsem zase ve stresu, takže vlastně prázdniny, abych je teď vzala ještě jednou. No musím říct, že si host snů, Tereza se tě krásně zeptala, jaké byly prázdniny. Prázdniny, dobrý, všecko dobrý, tak a konec. To miluju tyhle ty jako odpovědi na krásnou otázku, že odpovíš takhle stručně a krátce. Stručně a krátce. Tak co bych tak vypíchla, právě přemýšlím. No, tak se zeptej, tak třeba. Máš 180. Veď hosta, řekni. Kde tajemnějšímu výpovědi. Já mám blíž Terezku Kostkovou a já totiž nemám ty sociální sítě, takže já jsem tě neviděl, jak vaříš marmelády. Tak mě zajímá, jaké si vařila marmelády. No, já ti odpovím samozřejmě, ale hosti jsou různí. Někteří i třeba začnou od lesa, já totiž jenom dopovím, protože mi přišlo, že to k tomu, jako se nabízí, k tomu, jestli jsme na vás mysleli, na koho mysleli, na blízká setkání. Tak prosím tě, nezapomenem, že marmelády visí ve vzduchu. Ale já teda ještě navážu na to, že já jsem si moc potřebovala odpočinout logicky, když prostě člověk celý rok to dělá, nebo to je jedno, jak intenzivně, tak potřebuje tu hlavu vypnout, potřebuje vypnout to, že každý den si s někým povídá, čte ty rešerše, hledá i ty hosty. Já jsem vám to vyprávěla v tom červnu, že člověk si i pak vede rozhovor jako v duchu, s kým by si, jak by si povídal, vlastně je často v tom. A říkám tak, hurá, mám před sebou 2 měsíce a prvních 14 dní, 3 týdny se mi denně zdálo o blízkých setkáních. Měla jsem to, co nemám v roce. Mně se nezdá v roce o blízkých setkáních, tak mně se zdály děsivé sny, jak mám v ruce papírek a tušku a říkám, jak se jmenujete, prosím vás, za chviličku jdeme do vysílání, že vůbec nevím, kdo to přede mnou stojí. A já jenom, Terezo, já jsem na sebe mluvila, říkám, můžeš laskavě přestat, zastav to v té hlavě, protože máš jenom 2 měsíce, jenom. A ty 3 týdny, to je plýtvání odpočinkovým časem, jestliže povedeš každý večer ty rozhovory v noci. Zadarmo. To je samozřejmě jenom jako douška a humor. Tam šlo o to, že já jsem stejně pořád vlastně na to myslela. Pak otevřu někde noviny, čtu si obyčejně u kávy o prázdninách po dodělání marmelády, vidíš, téma držím, Vasile, čtu si s někým rozhovor a v hlavě, ten by byl zajímavý, ale tady bych se zeptala jinak než ten redaktor, zvedla bych to tudy a já si třeba napíšu i poznámku. A říkám, tak a dost, tak a neděláš, nezveš se, člověk není pozvaný, ty to teď nemoderuješ, vůbec to není ve hře a já dělám ty rozhovory. Takže tak po měsíci se mi povedlo to jako vypnout. No a teď bych zítra bych měla vést rozhovor a já jsem ráda, že se tady dneska můžu rozmluvit, protože jsem si odpočinula opravdu důkladně, tak vám jenom chci říct, že nevím, jak mi to zítra půjde. Půjde ti to jistě výborně, ale to jsem se právě chtěla zeptat, jestli máte taky takovou jako trošku uchylku, že já od té doby, co jsem to začala moderovat, blízká setkání, tak já třeba s paní prodavačkou v Lidlu, jo, ona jako je opálená, říkám, vy jste opálená, kde jste byla? On říká, na Sicílii. Neříkejte na Sicílii, a kde jste tam byla? Povídejte. A jaká je Sicília? Já s ní začnu vést rozhovor. Minuta, už musíme skončit, paní prodavačko. Jo? Takže jestli máte opravdu tohle, to si mi potvrdila, máš to taky, Adelo, Martine, ne, že vedeš jako rozhovor jako takzvaně jako na sucho. Bloky, jo, já jsem takhle zvídavá vlastně pořád, jako od jak živa. Já si takhle povídám jako obyčejně vlastně s lidma, že to nemám jako deformaci, ale já si takhle prostě povídám s paní s prodavačkou jako pořád, teda na opále. Jo, to by kvůli té deformaci obsadili vlastně. Já to mám jako v obráceně, přesně. Mám taky odpovědět, tak jo, tak... Já teda, mým prostředím není Lidl ani další, já spíš chodím teda do jiného tam na banány, čekám, jestli tam nebude v té krabici něco jiného než banány, ale já jsem spíš jako kavárenský povaleč nebo barový povaleč, takže tam ty rozhovory jdou sami, že jo, protože ty lidi tam taky chodí proto, aby si popovídali, takže v noci se popovídá vlastně daleko lépe, než někdy právě, abych oslovoval nějakou prodavačku, protože ten, kdo stojí se mnou na baru, tak ten se taky povídat, jo. Ale je pravda, že si buď druhý den nepamatuju, o čem jsme se bavili, anebo vlastně se bavíme o ničem, jo. Ale je to krásný relax, teda musím říct, no. Ale nevyhledávám teda rozhovory, musím ti říct, jo, nevyhledávám. No, vadí ti třeba, když se lidi ptají naopak tebe? Ne, to mi vůbec nevadí, ale prostě jako co si v těch barech můžeme říkat, že jo, prostě jako a na ulici... Podle toho v kolik, jestli v 10 nebo ve 2 ráno. A na ulici mě nikdo nezastavuje, teda, že by se mě někdo zeptal na ulici. Včera se mi to teda zrovna stalo, to je taková výjimka a tam jsem prostě odpověděl že se, ať se nezlobí, že spěchám, protože jsem věděl, že na to nemám čas, abych si popovídal jako hodnotně. Ne, to nechci říkat, ale ne. Prostě někdy to tak bývá, že jo, že se někdo na něco zeptá, proč si mi s někým spletli a mysleli si, že jsem někdo jiný a ptali se mě. Jo, to bývá nepříjemný, ano, samozřejmě. A já jsem nechtěl vysvětlovat, že jako prostě to není, nejsem ten, kdo to je a že to není pravda to, co mi říkají, jo, takže jsem, nezlobte se, já zrovna strašně spěchám. Ale bohužel nevím, s kým si mě spletli, jo, protože jsem neposlouchal tu otázku. Když jsme tady u těch rozhovorů, tak jsem neposlouchal, jenom jsem věděl, že paní říká úplný nesmysl, tak jsem musel z toho nějak vybruslit. No. No a to by se stalo třeba teda, když si začínala, co znamená už před 2 měsíci, nebo kdy, tak měla si někdy jako horké chvilky, nebo překvapilo tě něco, ten host třeba přestal najednou mluvit, měla si stres z toho? No to já jsem se chtěla zeptat vás, jestli jste měli někdy nemluvného hosta, protože to je asi nejhorší, co člověk může zažít jako v roli moderátora. A to, já jsem neměla nemluvného hosta, ale jak nastala ta nervozita, ten první živý výstup, který jsem měla, tak samozřejmě jsem se ploužila kolem těch šedých stěn do toho studia a říkala jsem si, Ježíšmarja, jako je takový nekomfortní, ale jako musí to prostě být a pak jsem si všimla, že jsem jako nervóznější než ten host a to by nemělo být, ten moderátor by měl být oporou pro toho hosta, jo. Tak jsem říkala, to je jako špatný, jako velký špatný, takže spíš tohle jsem řešila, jo, ale nemluvného hosta jsem určitě neměla, jenom jsem vnímala spíš nervozitu, jak jsem takový jako člověk, který nasává tu náladu druhého, takže já jsem spíš řešila, jak vlastně toho hosta uvolnit, aby prostě nebyl nervózní. Jo? Takže já jsem si potom přišla na takový systém, že mu musím všechno ukázat, vysvětlit, jo, Aleš Cibulka, prostě, prosím vás, tuhle židličku, tahle je pohodlnější, nebojte se, budou nás natáčet kamerky, jo? Je to v pohodě. Takže takhle si jako hosta připravit, vysvětlit mu, co ho čeká, protože mnozí i třeba z naší branže herci, jsem si uvědomila, jsou nervózní, jako když jdou na rozhovor. Protože jdou sami za sebe, ne za figuru. Já přesně jsem teda tak čekal při tom uvolňovacím rituálu, že bude nějaká malá masážička třeba a k tomu nějaká relaxační hudba, aby se opravdu ti lidi uvolnili a rozvyprávili. A to já ty jsem máš dělala, no, já jsem přece, ty jsi byl u mě, co pak jsi měl u mě nějakou masáž, neměl, mluvil jsi jako kniha. Spoléhala si na to, že kluk to zvládne i bez masáže, no ale tak možná některé typy jim by to pomohlo, prospělo. No, nemluvný host, měli jste někdy nemluvného hosta? Jsem slyšela, že Marek Eben měl. Určitě, ale Terezka je dobrá v tom letáči. Obdivuju, protože já jsem, když jsem se já byla dívat poprvé na tebe, když jsem sem takhle nastupovala já, tak tady byl, už nevím, kdo to byl. Ale pan Bárta. Pan Bárta, archeolog, ty jsi viděla rozhovor s panem archeologem a egyptologem, ne archeologem, egyptologem, já jsem se dostala do Egypta, už jsem vykopávala. Stála jsem v té režii. Takže ne, s naším panem egyptologem a panem Bártou. Stála jsem v té režii a řekla jsem, tak toto já dělat nebudu nikdy v životě, protože já jsem vůbec nevěděla, o čem se baví, ale vůbec. Já jsem prostě říkala, to já přece nemůžu tohle dělat, jako povídat si s Fridrichem dobrý, ale tohle, no ne, jako tohle jsem říkala, to v žádném případě já nemůžu dělat. Fakt to si pamatuju, jak jsem odcházela, říkala jsem, to ne. A oni říkali, dobře, tak egyptologa ti dáme za rok, neboj. Jo? Začneme nějak normálně. Hele, já měla tak strašně zajímavý hosty, paradoxně. Pro mě byl větší problém se bavit s kolegy herci, protože tam je to o tom, že buď máš pocit, že si jich ptáš na to, co už se jich ptalo prostě 1000 lidí před tebou, takže zase se jich nechceš úplně dotknout, jako ptát se prostě na tyhle ty provařené věci. A pak zase jako bavit se úplně o něčem takovým, co bychom probírali v šatně, tak to by zase nezajímalo posluchače, jo? Takže vlastně herec je pro mě jako těžší oříšek, než takovýhle jako třeba lektor kurzu přežití Amar Ibrahim. Jo, to je, to jsem slyšel zrovna. Ale to je strašně zajímavé. Mě taky teda právě, já doporučuji si to poslechnout, protože já jsem zjistila, jako, že se člověk dozví tolik věcí za ty prázdniny, jo, že si myslím, že za ty 4,5 let holky musíte být jako hodně chytrý. Já mám strašný tyhle výhody, ale my jsme skočili Teresce do toho do pana Bárty, který nemluvil. Takhle, já jsem Adela skvěle drží jako původně vystavěnou otázku, což je u takového počtu lidí je těžké se k tomu dostat, takže pokud ano, je to zajímavé ještě k tomu tématu, pak Martine, ti dám ten mikrofon. No, tak jasně, že z toho počtu lidí se tím jako víc je naděje, že ti přijde teda někdo i méně mluvný. Za tolik jich nebylo, jak se jako s oblibou očekává, že ti přijde do živáku někdo, kdo říká jenom ano, ne, a nebo jsou to lidé, kteří jako vědí, že jdou na rozhovor a snaží se být i introvert mluvnější. Ale vím, že na to nezapomenu a teď ho budu zase mít, myslím v září, v říjnu. Po čase přijde Marek Taclík, můžu to říct, protože ten náš všech, myslím, milej kolega, že prostě báječný kluk a skvělý herec a velmi svůj člověk a k tomu se chci dostat. Já jsem si v sobě zadala, že pro mě je blízké setkání to, že to bude ten člověk, že z něj ani my, ani ta okolnost neudělá jinou bytost, ani nebudeme dělat show, když bude smutnej, tak ať je třeba smutnej, protože se na to může naladit ten, kdo třeba je smutný a něco mu to dá, nebo se rozveselí v průběhu. Asi někdo rozpláče, přišel veselý. Já nevím, prostě ať je to kus života, ať to není hodina vystřižená, vytažená ze života pryč, ať je součástí toho dne nás všech. To jsem si jako v sobě zadala. Mi to přijde vlastně snazší a pravdivější. A přišel Marek a před začátkem mi jenom říká, ty Terry, ale jako víš, já moc nemluvím, nebo přemýšlím o těch věcech, víš, chvíli. A já říkám, jo, já jsem se na tebe, Marku, připravila, klidně i normálně přemýšlej, i jsme to lidem v úvodu řekli, říkám, když bude ticho, Marek přemýšlí, pak to řekne. A já fakt jsem ho uklidnila, to je ta psychologická, a říkám, Marku, seš to ty, bude to rozhovor s tebou, takže bude třeba i ticho. A všem jsme to řekli a Marek se uklidnil, takže až tak často ticho nebylo, jenom občas. Ale já byla v klidu, já jsem si řekla, já přece nebudu z Marka dělat někoho, kdo prostě drmolí tisíce myšlenek, on popřemýšlel a pak řekl, a bylo to jako moc hezký a důvěrný a hluboký a zábavný a byl to prostě Marek a to se mi líbilo, ale jako, ale věděla ano, jsi dopředu, kdo jsem, je, no, ale víš, no, někdy je to překvapení. No. Já jsem slyšela historku o Marku Ebenovi, že měl na plovárně nějakého hosta, vedl rozhovor v angličtině, měl připravené 3 stránky otázek. To je opravdu práce několika hodinová, několika denní. A opravdu tam přišel host, který řekl yes, no. A on za 10 minut vyčerpal ty 3 stránky údajně. A pak nebylo jako o čem, jo? Takže a na to nebyl připraven. Spíš jako to, jako surprise, překvapení, že teď je tady nemluvný host, teď to vím, teď v tuhle chvíli. Tam spíš vlastně, ano, toho Marka jsem to věděla, jinak jich moc nemluvných nebylo, ale byli třeba právě v tom jiném rozpoložení, že jsem fakt zažila takové to online překvapení, že třeba jsem jednou viděla, jo, aha, teď ten člověk něco zažil, já třeba, dokonce jsem měla situaci, nebudu jmenovat, ale ta dotyčná měla nějakou rodinou, jako fakt aktuální, že se dívala do mobilu, jestli jsou děti v pořádku, něco se jako dělo, že ten host vlastně prožíval nějakou životní, pro něj rozhodně zlomovou a třeba nebezpečnou situaci, která pak dobře dopadla. Jednou mi zas host přišel a odvezli mu těsně předtím dítě se záchrankou. My jsme i navrhli, že dáme zálohu, že nebudeme ho nutit chodit a on chtěl přijít. Ale tohle jsou vlastně věci, které to jako měnějí, tu esenci, protože vlastně ten člověk je v jiném rozpoložení, než pojďme si hodinu tak jako tady dělat legrácky nebo na nějaké téma povídat, tak tohle, ale úplně to ano ne, jako Marek jsem naštěstí nezažila. No. A Martine, máme poslední půlminutečku je tvoje. Děkuji pěkně. Já s tímhle tím mám teda velký problém, protože každý z nás má nějaký jiný přístup. Já opravdu to dělám tak, že navazuju na to, co ten člověk odpoví, jo? A snažím se během té odpovědi prostě vymyslet, jak to bude dál. Nemám opravdu napsanýho nic, mám třeba takový 3 body, na který nechci zapomenout jenom, nejsou to otázky. A teďka ve chvíli, kdy ten dotyčný nebo ta dotyčná, většinou to bývá tak, že prostě řekne opravdu ano, anebo jo, to je ještě horší, jako jo, to jo. Ano je delší. A to je prostě, ano je delší. Jo. A jo, tak je konec, protože já opravdu nevím, jak dál. A teďka mně se to zdá, že to je prostě 10 minut, než mi ta otázka jako spadne do toho juboxu a můžu promluvit, jo. Ale ono to nikdo neví, to vím já, ale pro mě to je fakt infarkt, takhle dělá v srdce, prostě bije, jo, a dává tu krev do toho mozku, aby se něco vymyslelo. Takže tímto bych apeloval na všechny hosty v jakémkoliv pořadu, ať neodpovídají, ani ne, ať neříkají. Martine, a nefunguje takové to, když teda se ozve to jo a je ticho, dáme si písničku? No funguje, ale ve chvíli, kdy to je první otázka po té písnice, jak je to jako divný, že jo? Tak jo, dáme si písničku. Doznělo zítra tě mám a my se máme už dneska. My se máme dneska ve speciálních blízkých setkání, které vysíláme odsud z Radio Café. V tom minulém vstupu jsme si měli probrat, kdo jaké měl prázdniny. To se nám nepovedlo. V tomhletom závěrečném bychom si měli říct, co kdo chystá. Tak jsem zvědav, jestli se nám to podaří. Adélo, ty vypadáš tak, že jsi napřažena k plánům na tuto sezónu, no, minimálně. Počkej. To musíme říct, že Adéla nastupuje do Ulice. No. To nám okomentuj, co tam budeš hrát. No vlastně už jako nastoupila, jo, když my mluvíme v budoucím čase, točíš, ale jo. Nevím, jestli se to už vysílalo, ale nicméně my už jsme spolu působili. My jsme spolu působili tady s Vasilem Fridrichem. A co tam hraješ jako kladnou? Já tam hraju, já nevím, jestli to můžu jako říkat, ale asi jo, já tam hraju. No, obecně. Otázka byla položena. Jsem v Lince pana Vasila Fridricha, méně. a pak, jak se jmenuje? Martin Finger. Martin Finger. Vidíte, že se zžila Adéla úplně s týmem Ulice, to je skvělá zpráva, myslím. Ne. Martin Finger tam partneří s Lindou Rybovou, s tou já teď mám asi nejvíc dialogů, by se dalo říct. Zatím asi, nevím, jak to potom půjde, ale v této lince jsem, takže kdo sleduje tuto linku, tak tam se teďko já objevím jako bývalá žena, o které se tam asi zřejmě jenom mluvilo. Tak miláčko, oni lidé nesledují to... jenom linky jednotlivé, oni se dívají na celý díl, kde jsou jako různé linky, ale no, to samozřejmě časem... Nemůžou očekávat třeba u paní Štajmasloví, kterou jsem potkala v baru. Takhle to myslím, že jako tam nebudu. A jsi bývalá manželka koho? Martina Fingera. Já asi těch informací budu mít víc než Adela, ona se to moc nepamatuje. Navíc, myslím, že bylo rozkošné ve chvíli, kdy tu nabídku dostala, říkala, prosím tě, já tam mám hrát nějakou postavu, která má Parkinsona, to já vůbec nemůžu hrát. A pak, když jsme spolu v jedné té scéně, v jednom obraze nebo ve dvou byli, tak musím říct, že to geniálně Adela zpracovala. On to samozřejmě, ty příznaky budou narůstat, ale taková jemná herecká práce s tím, že někdo hraje nějakou diagnózu, což člověk musí dělat jako citlivě, opatrně, tak aby to bylo věrohodné, tak musím říct, že se mají diváci na co těšit. Jednak osudy té postavy budou zajímavé a navíc ještě to, že to, co myslím, že je na ulici velmi cenné, že si bere různá sociálně patologická témata a ty zpracovává v tom ději a vlastně tím dává lidem návod na to, jak se k těm věcem chovat, tak to myslím, že... Děkuji Vasilovi, že to... Můj tiskový mluvčí, děkuji, že jsi to takhle krásně řekl jako kniha, protože takhle krásně, abych to neřekla, je to pravda. A taky ti musím poděkovat za kolegialitu, protože s Vasilem jste pochopili, je neustálá legrace, on se tak tváří, že jako vážný umělec, ale není. Je s ním neustálá legrace a pořád dělá a vytváří dobrou náladu a pohodu, což v určitých situacích právě těchto, kdy máte hrát něco vážného, není úplně vhodné. Takže jsem říkala, já to s tebou natáčet nemohu, musím zrušit smlouvu, protože pokud budu v své lince, tak já to nemůžu dělat. To byl kompliment urážkou, chápu to správně. Ano. Vrátila ti prostě jiným způsobem. Ale když došlo tedy na lámání chleba, tak byla pořád legrace až do poslední chvíle a pak jsem řekla, tak dost. A opravdu jsme se jako oba dva zarazili a pak jsme natáčeli takový vážnější jako scény a fakt to bylo jako fajn. Takže ti děkuju. Terezko Bebarová, ty končíš v tuto chvíli to letní vysílání Blízkých setkání. Doufám, že nebudeš mít stejné sny jako Terka Kostková. Že se ti bude zdát i vlastně ve chvíli, kdy nebudeš vysílat, nicméně, co tebe čeká hezkého, na co se těšíš teďka v té nové sezóně? Já se těším, že se vrátím zase ke svým projektům, ke svým aktivitám. Máme v Divadle na Vinohradech rozeskoušenou hru Lakomec v režii Pavla Keka, na což se moc těším, moc mě to baví. Dodělávám si vlastní kosmetickou řadu, kterou jsem si tak jako rok na ní pracovala, jak se tím patlám už rok a jsem strašně spokojená. Muže i pro muže, Vasile. Uf. I pro muže. Něco na vousy možná ještě vymyslíme. Přírodní kosmetika, přírodní sérum. Sérum jsem vymyslela. Dělá se to prostě, že vemeš několik ingrediencí, napatláš si to doma, zjistíš, že potřebuješ na to odborníka, aby ti to dal dohromady, jak si seženeš odborníka a rok to testuješ. Jo? Různě měníš jako ty poměry a vůně a tak a mám z toho velkou radost, protože... Taková alchymie tedy. Taková alchymie, ano. A jako musím říct, že jsme si prošli doma jako takovou cestičkou pionýrskou, protože začalo to Vyrážky, úplně... To... Ano, přesně tak, začalo to úplně tím, že jsme použili éterické oleje na obličej. A zkoušela to na dětech, předpokládám. Což nedoporučuju, protože jsem se tím namazala a za půl hodiny jsem vypadala jako šimpanzí pozadí. Ano. A tak tudy ne, přátelé. Éterické oleje na obličej, to opravdu ne. Právě si udělala tu nejlepší reklamu své řadě. Ne, to byly, říkám, pionýrské začátky, to byly ty slepé cestičky, ale pak jsem objednala úplně jiné ingredience a opravdu to jako, musím říct, i kolegyně, které dostaly vzorečky, jak jsou velmi spokojené. Takže vypadáš jako šimpanzí obličej. Vypadáme už všechny stejně. Říkám, že ten posun potom, nebudete vypadat jako šimpanzí. Nebudete, ale šimpanzí obličej. Jsou i zadečky jiných opic, které jsou ještě horší než šimpanzí, takže mohlo to zlatý šimpanz. Terko, víš, jak to je, jak ty o tom mluvíš, tak já samozřejmě od ty chvíle jsem se ti podívala na obličej. Hned jako jestli je to vidět a je, jako máš hezkou pleť. Prosím vás, já vám to všechno potom ukážu a ještě jsem začala dělat takový tu jogu obličejovou, to je taky dobrý. Já taky dělám, skvělý, takže... To když s Martinem zíváme, to asi nejsou témata pro nás. Ne, to je i pro vás, pánové, to je i pro vás. Vám to tady časem začne... Jirka. No, tohle. Dělá. Já myslím, ale jsou takový to, že takový ty masáže, perfektní. Ano, to je ideální do rozhlasu udělat do obličeje, to naši posluchači z toho budou mít mnoho. Teresko Kostková, prosím tebe. Oni slyší jenom tak se definitivně zbláznili v tom Radio Café. Co tebe čeká v následující sezóně? Krom toho, že přestanou být zlé sny zlými sny a že to bude opravdu zlý sen z vysílání jako takového. Ano, že se to stane realitou. No vlastně vidíš to, Vasile, my se krásně dostáváme obloukem k marmeládám, protože já od příštího týdne pokračuju v natáčení seriálu Jedna rodina, kde právě moje postava je odbornice na marmelády a já vždycky se opravdu upřímně ráda nechávám inspirovat nejen svými hosty mnohdy, ale i právě jako svými postavami a tak jsem si v létě dělala marmelády stejně jako moje postava. Ona je v tom teda hodně dobrá, já v tom teprve začínám, ale říkala jsem si jako ať získám na věrohodnosti, tak proto jsem dělala v létě marmelády. Ale nepatlala jste na obličeji jako tady vedle. No hele, asi no, pozor. Člověče, já se poradím s Terkou. Možná, že taková marmeláda s éterickým olejem. S tou slivovicí, víš, jak na to dáváš tu slivovici a zapaluju to slivovici. Tak to by bylo zajímavé, to hořící na ten obličej to. No, ale já myslím, že a tam taky se dostáváme k tomu šimpanzovi, myslím. To už je ohořelé šimpanzí pozadí v tom případě, jo? To už je upgrade. Takže já se těším zase teda na už hranou marmeládu i v zimě. A samozřejmě teda asi není úplně tajemstvím, že se blíží taneční pořad Stardance, takže už pomaličku teda se budeme chystat i na to. No a divadlo se rozjíždí a rozhlas se rozjíždí, takže už vlastně takový ten můj pestrobarevný podzim, doslova všechny barvy podzimu. A platí, že tak. I tvůj den má 24 hodin, nebo je to nějaké elastické ve tvém případě? No, debatujeme o tom s mým dnem, vedeme na to jako velké diskuze. Aha. A on teda je tvrdohlavej a ne sehnout. Furt drží tu 24, je to jako, je to někdy boj, ale... A mě by Teresko ještě zajímalo takové ryze ženské téma, když jsme u těch paviáních pozadí. Co šaty? Jaké budou v této sezóně šaty? Už zkoušíš? Už jsem byla předevčírem u Táni Kovaříkové a už 3 na mě hodila, teda zatím jenom velmi takové ty jenom nastřižené látky, došpendlovala to a tak podobně. A byla tam jedna nádherná modrá, vždycky fascinovaná, kolik odstínů modré, zelené a všech ostatních existuje, že nějaká zase úplně jiná modrá, jakou jsem ještě neviděla, tak tam byla jedny krásné černé a zlaté na úvod, tak ty jsme teď nastřihli a samozřejmě i tahle ta ženská záležitost bude, no. Tak tomu ten můj olejček ještě a bude to úplně perfektní. No tvůj olejček, který určitě, ale už bohužel od teďka ne ty tvoje buchtičky. Ne. To já jsem právě rozdala výšky, co jsem právě dneska skončila před sezónou. Posluchači, říct, že máme, Martine, poslední minutečku v tomto případě a ta je věnována zcela a výhradně tobě a tvým plánům do další sezóny. Takže nejlepší bylo, kdyby řekl nic, že jo? Jo, a dáme písničku. Ano, přesně tak. Ne, já opravdu nic nového nechystám, do konce roku vůbec nechci dělat nic nového, mám toho hodně a myslím si, že je lepší se držet toho hesla pojďme dělat věci lépe, takže spíš se zkvalitním v tom, co dělám. Opravdu nic nového nechystám, až na příští rok mám nový plány a jediný, co můžu tady prozradit, že chystáme oslavy Nočního proudu. Noční proud bude mít 34. narozeniny, 10.10. bude přímý přenos od 19 hodin ze Žofína a z Malého sálu a budeme tam udělovat ceny Legenda Nočního proudu, které udělujeme už 15. rokem letos, takže už 15. sezona těchto cen. A nemůžu prozradit, kdo letos dostane ty ceny, to zatím je tajný, ale moc se na to těším, to je taková věc, mám to prostě rád, že ty lidi přijdou a všichni, jeden zaspívá vlastně druhýmu a všichni tleskají tomu, kde je momentálně na pódiu, to je všechno. Milí přátelé, děkujeme, že jste přišli do Radio Café, děkujeme, že jste nás poslouchali na dvojce, od mikrofonu se s vámi loučí Vasil Fridrich. Tereza Bebarová, děkuji za krásné léto. Děvčata, předáváme, my už doklusáváme. Cílová páska je tady a je to vaše. My se na vás samozřejmě těšíme již příští týden, ale velice rádi využijeme vašich služeb, když my nebudeme moc. Děkujeme. A samozřejmě, že já už začnu zítra, příští náš Adelka a já zítra prvního stejně jako děti. Kdo bude? A zítra bude Tomáš Feřtek. Vlastně to je téma ke škole, protože on jaksi je zakladatel Eduinu, nebo spoluzakladatel, ale... No, počkej, teď na mě dělá... Ano, pod krkem. A také dramaturg, scenárista. Poslechněte si zítra Blízká setkání. Krásný den. Ještě jsme chtěli říct, jaký je dneska rok, že to je 1991. Pozdravujeme Honzu Kovaříka a byl jeho jeden rok. A přejeme krásný den. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.